Divadlo rozmanitostí uvedlo druhou premiéru letošní sezony, adaptaci románu Gulliverovy cesty. Projekt doslova překročil hranice divadla. V režii Filipa Nukol se otevřelo své brány podivuhodné muzeum Lemuela Gullivera, a to přímo na Mosteckém magistrátu. Posádko, ještě než vstupujeme, dovolte mi, abych vás upozornila. Nedotýkejte se exponátu, pokud vás k tomu sami nevyzvou. My jsme chtěli udělat nějakou klasiku do Rozmáně. A jelikož Malýho prince si vybral pan Srba, tak jsme museli zvolit jiný titul, tak po Donu Kichotovi se zvolil další jako nestanoucí klasika Gullivervy cesty. Lilliput. Lilliput. Rodinné představení je projektem Site Specific, což je umělecký projekt vytvořený pro určitý čas a prostor. V případě budovy magistrátu města Mostu to byly například zasedací místnosti nebo podzemní chodby, kde celá prohlídka začínala. Mě zaujalo ve chvíli, jsem to čet, že tam de facto není žádná dramatická situace u městě Gulliverových cest. Takže jsme zvolili proto ten netradiční site specific, aby si diváci prošli tu cestu asi podobně, jako je procházel Gulliver. Že? To je takový eskapismus, takový touha po jiném imaginativním světě. Kdybych mohl dát nevědecký účel, vědci je dají pěkně do krabiček a budou je zkoumat. Alternujeme, hrajeme Gullivera a naše postava bude provádět diváky vlastně jakoby muzeem, které zachycuje naše cesty. Takže budeme na ty místa, kde jsme jako Gulliveri byli, a budeme potkávat ty tvory, které jsme na cestách potkali. Naše cesta pokračuje ve druhém patře. Pro toho, kdo Gulliverovy cesty nezná, jde o fantastický cestopisný román, který je příběhem lodního lékaře a později kapitána Lemuela Gullivera, který vypráví o neuvěřitelných dobrodružstvích, která prožil u maličkých obyvatel Lilliputu, u obrů či u učenců na létajícím ostrově Laputa. No, je to takové interaktivní představení a člověk je přece jenom zvyklý z toho divadla, že je tam mezi ním ta imaginární čtvrtá stěna mezi divákama. No. Takže to je takový jako víc bezpečný. Já jsem tady o nějaký ten čas déle než Martin, takže já už jsem zažila v divadle lecos. Pokud se chcete vydat na dobrodružnou cestu Lemuela Gullivera, tak si nenechte ujít nejbližší reprízy, které jsou naplánovány po prázdninách. Konkrétně 6. září v rámci divadelního vynobraní. Nejmenší zvláští v nevědomosti náhle ukončit? Vždycky je alespoň malá nevědomost.